Zdarec lidi, já jsem Medol, povítám vás u dalšího gameplay testíku, tentokrát ze hry Star Wars The Old Republic. Přišel novej patch, všecko ostatní, tak jsem si řekl, že bychom si o tom mohli něco natočit. Já teda nejsem ještě plný level, jak se můžete všimnout, začal jsem to hrát nedávno, ale snažil jsem se udělat toho co nejvíc, abych vám mohl natočit něco, co za to bude stát, bude to rozmanitější a budeme už moct konečně dělat něco víc. Takže, já jsem si řekl, že bych tady mohl uspořádat nejdřív takovou trošku party. Vítejte u mě doma jinak, ve Star Wars. Můžete mít vlastní byt a udělat si tu třeba takovouhle party. Tohle všechno jsou moji kompanioni. Takže tak, to jsou pomocníci v boji. Tohle to je můj merchant, všechno jsou to přátelé. Toto je Jedajka, tohle to je spíš střelec. Takže tak, není to Jedi. Tadyhle máme klasický robůtky. Znáte ze Star Wars, akorát se jinak jmenujou samozřejmě. A tady mám svýho krásného pejsánka, který mi tu stráží domov. Takže jo, co ty šmudlíku, no, jak jsi vyspinkal, podívejte, asi špatně, nemá zrovna náladu, tak ho necháme bejt. No, já jsem si tady zrovna povídal s Dokem, takže já ho nechám teďko na chvilku odejít. A budu se věnovat radši vám. Dobroš. Jinak, říkal jsem si, že na Vánoce skutečně by to chtělo něco pestřejšího, takže, jak jsem jim říkal, vítejte u mě doma, trošku vás tu provedu. Tady už můj obývák jste viděli, to je takový zatím decentní, nemám to ještě úplně vybavený. Tadyhle mám svůj předsíň. Tady mám svoji šatní skříň osobní, kterou potřebuju. Tady mám svoje oblečky. Takže tak. No, všechno tak nějak jsem si tady dal dohromady sám, všechno jsem si samozřejmě musel nakoupit, jo, takže tak. Všechno je to koupené samozřejmě ve hře. Je to free to play model, takže tak. Udělal jsem skutečně, co se dalo, dá se říct. Akorát teda proč neslyším zvuky, to se mi nějak nelíbí, momentíček. Jo? Já jsem stáhnul i... Já jsem trotl. Omlouvám se, už máme i zvuky. Výborně, už běžíme, dveře se otvírají, zavírají, výborně. Tady mám jinak svůj garáž. Tyhle z ty vozítka, co tady vidíte, normálně ve hře neseženete. Ty jsou, dá se říct, tak nějak z balíčků z kartel marketu, což je tohle z toho, kde nakupujete za kartel coiny. Kartel coiny jsou samozřejmě normální měna, když jste odběratel, nebo teda takhle, když jste registrovaný hráč, dostáváte kartel coiny v průběhu měsíce. Za měsíc se jich údajně dá nasbírat až 500, takže tak, ale samozřejmě hru si musíte zaplatit. Pokud hrajete free to play model, můžete si je samozřejmě za živý peníze koupit, tadyhle v kartel marketu. To vás přesměruje na stránku a tam si zakoupíte kartel coiny dle vaší libosti, kolik jich chcete, za kolik chcete. Takže tak, jinak neregistrovaný hráč free to play, jako já, abyste měli něco navíc, si můžete koupit všecko tak nějak v aukci. Když se podíváte, já na sobě mám equip a pod tím mám napsáno kartel market item. Protože jsem to koupil v aukci tadyhle ve hře a nestarám se. Dá se to všecko tak nějak i bez kartel coinu. Samozřejmě máte zavřený bary. Tenhle ten bar já jsem si musel dokoupit normálně za kartel coiny, teda takhle, abych něco měl navíc. Jinak ze začátku dostanete jenom tohle. Jo, takže tak, aby jsme byli v obraze. Mám tady některé věci, které jsem si koupil za kartel coiny, jasně. Jinak tohle bylo holí, to si taky musíte koupit, tenhle ten domeček. A samozřejmě všechny tyhle ty místnosti já jsem nechal uzavřenou, abyste viděli, tyhle si jsou otevřený teda, ale tohle je ještě zavřená. A když na ní kliknete, můžete ji koupit za kartel coiny, nebo ji můžete koupit za hotovost ve hře, stojí 40 000. Já teď na to nemám, protože jsem rychle dával před Vánocem a takhle dohromady domeček, aby jsme to měli ready. A teď konc, tak nějak bych se teoreticky i přemístil k něčemu víc, co se tady všechno dá dělat. Samozřejmě je toho tady více,
co můžete jako free to player dělat, ale je to trošku omezený, takže tak. Ale ne moc, věřte mi. Já se teda vrátím na Coruscant, abyste viděli nějaký městečko hezký. Já jsem teda tady doma na Coruscantu, protože já to tu mám nejradši. Takže sem se vždycky vracívám, když letím někam dál. A proč to říkám, že když letím někam dál, teď se momentálně přemístíme i k mojí lodi, kterou tady dostanete ve hře. Normálně na přepravu tak jako dostanete vlastní hvězdou loď, což je úplně dokonalý. Já jsem s ní strašně spokojený, protože prostě mně sedí i ta barva a všecko prostě, jo, vyloženě, úplně se mi to hodí, takže mně ta lodička sedí. Já jsem s tím opravdu spokojen. Takže tak. Jak to, že jsem se objevil tady? Počkat, jak to, že jsem se objevil tady? To je nějaké divné, my jsme se objevili na přepravě. Takže, tohle to nosí vám samozřejmě do bitev. Určitě poznáváte. Jinak barvu světelného meče si tady můžete určit tak nějak podle krystalu, který si koupíte. Takže tak. A můžete mít modrou, prostě takhle zelenou, nebo žlutou, prostě červenou si můžete pořídit taky, i když jste normálně Jedi. Takže tak. Ale na ježdění jsem si tady, jo, to je moje legacy, který jsem si vytvořil. To taky máte odemčený, všecko bez problémů, za herní peníze, ne za živý. Jako můžete to koupit i za živý, když máte dost peněz. Takže tak. Ale na ježdění, tady si můžete zakoupit potom taky zase za živý peníze, já vám to ukážu. Když bych si chtěl něco zakoupit víc, tak mě to bude stát 10 tisíc, ne, 100 tisíc mě to teďko bude stát. A kdybych to chtěl koupit za kartel coiny, vidíte sami prostě všecko, jo? Ty rozdíly. No, ale dá se to koupit i normálně, takže tak. Ze začátku máte otevřený snad jenom 3, já už jich tady mám trošičku víc, takže tak, mám jich tady už 5 otevřených, budu otevírat 6, protože samozřejmě chci mít různě ty ekvipy poskládaný, že jo, a chci si na sebe oblíkat, co se mi zrovna zachce. Takže my máme aplikovaný tohle teďkon. Tohle mám na ježdění. Vypadá to dobře, co? Tohle taky normálně dostanete ze začátku ve hře. Takže tak. To je imperiální. Mám samozřejmě normální, ale to tady vytahovat nebudu. A pak mám tuhle tu krasavici, proto tenhle ten equip a hned uvidíte i moji loď. Vypadá to opravdu elegantně, všecko je tady opravdu perfektně udělané, je to oficiál, takže všecko funguje. Vývojáři se o to starají. Když jsem se minule koukal, tak jsem dokonce i zjistil, že stále tohle je ve fázi vývoje. Protože když jsem kouknul na poslední patch, tak to normálně bylo u toho napsáno Early Access. Takže tak. Takže stále tady na té hře se pracuje, stále se dodává a všechno ostatní, stále se to rozšiřuje. Takže myslím, že super. A teďko vítejte na Coruscantu. Užijte si ten pohled. Je to úžasně spravený. Opravdu překrásný. Mně se to strašně líbí. Já jsem z toho strašně unešený. Podívejte se na to. Ale samozřejmě nezůstaneme jen u města. Už jsem někam propadl. No dobře, tak to nevadí. Dávejte si na tohleto pozor. Já jsem zase udělal krávovinu. A i naštěstí mám svůj vlastní soukromý teleport, takže je to pohoda. A víte co, já vás tady trošku ještě vezmu. Půjdeme do Senátu. Tam se vám bude líbit. Přeprava je tady docela hezky udělaná. Tenhle ten teleport. Tak, my jsme teda tady. A
Kdybychom chtěli do doku, tak bychom jeli semhle nahoru, ale my do doku nechceme. My se chceme podívat trošičku dál, abyste to viděli trošku víc. Podívejte se na to, jak je to tady udělané. Skutečně nádhera. Podívejte se. Opravdu jako stojí to za to si to zahrát, tady máte senát. Opravdu skvělý, nádhera. OK. My se teda přepravíme zpátky k transportu. Jako začal jsem to hrát nedávno, takže berte to tak. Jo, nemám v tom ještě nějaký extra skill nebo něco podobného tomu. Ale už o tom něco vím, jako samozřejmě PvP hraje se tu, normálně PvE se tu hraje taky samozřejmě, všechno tohle to tady je. A na serveru, na kterém jsem já zrovna, tak tohle to je spíš jako server pro RP hráče. Takže tak. Já si na tohle to potrpím skutečně, je to hodně, hodně příběhový tohle to. A řeknu vám dopředu už, že pokud tohle budete chtít začít hrát a budete si to chtít stáhnout, tak za prvé připravte si 50 GB na to, abyste to mohli mít. Za druhé připravte si dobrou angličtinu pro to, abyste tohle zvládali, protože tady nenajdete český titulky a čeština k tomu není nikde. Jo? Takže skutečně musíte zvládat zpětně příběh slovo od slova. Takže to je jenom takový varování a už jsme tady, je to takový rezervní domov, dá se říct, ale tohle je moje loď, to je moje soukromá loď, jen tak mimochodem, jo, nikdo jiný ji nepoužívá, jenom já, mám tam samozřejmě svoje kompaniony jako posádku, takže myslím si, že dobrý a my se poletíme podívat na něco víc. Krásně udělaný animace. Opravdu jako povedlo se jim to. Výborně. Tak jsme na lodi. Já vás trošku provedu, abyste viděli, co je tady a co není. Zde je takový telefon, dá se říct, holoterminál. Tady se vám vždycky někdo objeví, když si nějaký quest děláte nebo něco podobného a můžete si s ním přes tohle z toho pokecat, vždycky se udělá animace. Tady máme další telefon, to je na mise. Takže tak, to je přes Mission Objectives. Tadyhle máte vlastní cargo hold. Tadyhle je taková hra. Jestli si pamatujete ještě starý Star Warsy, tak je to taková ta holohra, že tam bojují mezi sebou, je to super. Tadyhle, to jsem tak nějak nepřišel na co je. Ale je to hezká lampička, jako, fakt super. Dále teda se přemístíme, tadyhle první části mé posádky, C2N2 nám tady dělá uvítací výbor. Tak. Tadyhle mám vlastní ložnici, meditační místnost. Prostě všecko, co bych si mohl přát. Třeba i nějaký něco pití a podobně. O, už po nás střílej. Ale nevadí, naše loď něco vydrží. Máme štíty a všecko. V pohodě, výborně. Tady máme zrovna našeho kopilota. Kira Carson. Jedajka. Jen tak mimochodem. Nádherný kokpit, co? Jen tak mimochodem, my jsme u toho. Podívejte se na to. No, takhle vypadá Coruscant. Ne, nestřílejte po nás. Co dobrý, ne? No a poletíme samozřejmě, poletíme. Nebojte se. Určitě poletíme. Tady jinak máme záchranný modul. Kdyby bylo potřeba, kdyby byl nějaký průser. Takže tak. Tady je naše skladiště. Docela veliký. Podle mýho názoru super, tady bychom prostě potřebovali něco uskladnit pořádného, tak můžem, no problém. Tady máme ošetřovnu, tady máme doka, protože on je takovej doktůrek, takže on se tady stará o tohleto. Tady je náš T7,
Výborně, co to je 7, líbí se ti to? Nevím, no. Dobroš. A tady, jak vidíte, je pohon. Celý pohon týhletý lodičky. A T7 nám to tu krásně stráží. Takže to by byla tak nějak prohlídka naší lodi, samozřejmě tudy se odchází z lodi. Takže tak. A my se teda podíváme, jestli nemůžeme třeba něco pěkného splnit, co tady máme. Tady jsou vesmírné mise. Jo, ty jsou úplně suprově vyřešený. Já se tady podívám po nějaký jednodušší. To jo, je to docela všecko těžký, no. Však to bude spíš dole asi, co? Wow, já teďko nevím teda, čovače. No, podíváme se hlavně spíš teda, co máme na výběr. Jo, a pak si vybereme misi. Takže, sedneme. Vítejte v galaxii. Fajn. Co tady máme za vesmírný mise? Kde jsou útoky? Tady je útok. Javal. A ten je, ten bude těžký. Tady to, Balosar. Tak si dáme Balosar, ten vypadá jednoduše. OK, OK. Podle toho značení si můžete prostě zjistit, jaká je těžká pro vás zrovna a jaká je už pro vaší loď optimální a takhle. Jo, loď si samozřejmě můžete taky upgradeovat a podobně, máte pro ní speciální invent takovej a tam si skládáte její updaty. Upgrady, ježišmarja, už taky kecám. A my si teda vezmeme ten Balosar. Kde jsme ho měli? Hele, tady je i ten Fondor Escort najednou. Ten mě bavil, ten si dáme, ten mě bavil. Pojď. Já to chci ještě. Kde to je? Jo, modrej. Ten bude trošku složitější, ale nevadí. Corellia, ale oni jsou noví, ne, tady, tenhle bílej, ten je jakože jednoduchý pro člověka a takovejhle je zrovna těžký třeba, jo, jeden z těch těžších. Takže my si dáme tohle a travel now, trošku nás to stojí, ale to nám nevadí. Ano, a jdeme na misi. Tyhle mise jsou taky jen taky mimochodem omezený počtem. Jo, máte na to IDčka, takže tak, musíte čekat. A už to tady máme a rozjedeme to. Doufám, že to vyhrajem. Wow, opravdu je to rozmanitý. Jo, ok. Jdeme do toho v plný parádě, to jsou štíty. Nepovedlo se, nevadí. Nevadí, ale... já vím. Jdeme na to. Tohle tu lodičku ochraňujeme. Musíme přeletět. Pojďme. Jinak nebojte se, že je to jenom tohle, jo? Ne, ani náhodou, jo. Co chceš? Hlavně není radno zůstávat stále na jednom místě, nejlépe stále v pohybu. Já jsem hodně špatný. Pojď sem, musíme nahrabat ty body. Pojď. Tak. Chceš si to rozdat, co? Co ty frére? Tak, tu máš. Jo, sorry. Oh yes, dostali jsme je. Velkou jsme sundali, ale koukej na to. Prásk, svině jedna. Imperiální. Tu máš. Tady tohle sežerete, je vám to jasný, jo? Tady nás se smí sundat hlavně. Tak, tuhle část si pamatuju, tady to bude fakt pálit. Wow, klidníme hormon, já to viděl. Přesně to je ono, to co jsem říkal, a už to začíná. Už to začíná být těžší. Pojď. Oh yeah.
Tam to rozflákáme. Pořádně. Pojď. Tu máš. No, ještě něco? Ne, nesmí mě dostat hlavně. Ty děla pitomí, tohle musíme sejmout. Jdu potom našem. To ne, ale zatím ještě náš nehoří, ale střílej do ní o 106. Sakra. Dostaneme. Oh, je. 22, 25, pojď. Zaměstnáváme to, bum. Výborně, zvládáme to. Zatím je to v pohodě. Byl z téhle strany, tadyhle z tý. Pojď. No, tu máte vy zmetci. Krásně nám to jde zatím. No tak. Nechejte to na pokoji. Už tam pomalu budem. Ne, oni hořej! O sakra! Tam musí doletět. Musí. Pojď sem. Doleť tam, prosím. Prosím. A? Už je to tu? 3, 2, 1. Je dole a my letíme dál. Oh yes, zvládli jsme to. Wow. Accept. Zvládli jsme to úplně perfektně, takže takhle se můžete zabavit například. Teď jsme dostali za to XP, takže úplně parádička, dostali jsme na to takový token, za který si potom můžu koupit vylepšení pro moji lodičku. Úplně paráda, a to byla zase akce. No a teď se půjdeme třeba někam podívat, jen tak, abyste viděli, co se kde děje a tak. Hele, my podíváme takhle. Balmora. No, podíváme se třeba na Balmoru, tam je krásně. Tak, travel now. Ty brďo, takových kreditů po mně chtějí, ne? Já vám ukážu cestu. Tak. Opravdu hezky je to udělaný. Skutečně jako... povedlo se jim to. Takže... my se jdeme mrknout dolů. A podíváme se zase druhou stránku téhle z té hry. Jo. Lidičky. Já už to doexpím. To bude super. A je to složitý, opravdu, jako jo, nemyslete si, že to zvládnete lusknutím prstů a levly půjdou nahoru, jo. Ani náhodou. Je to docela složitý, no. Ale dá se to zvládnout. Když chcete, všecko jde. Fajn. Jsme tady. Vypadá to dobře. Já teďko k sobě asi chci Kiru. Raději, promiň doku. See ya. Samon. Kira je přeci jenom trošku zkušenější, to je moje padavanka, takže teď už teda vlastně je Jedajka, ale stále. Vytrénoval jsem já, takže tak. A Darkseid tady vítězí momentálně. No, to nevypadá dobře. OK, my si teda dáme radši něco na sebe, že? Aplikuj to. Fajn. A jdeme, Kiro. Výborně. Jinak můžete tady hrát za Bounty Huntera, můžete tady hrát za Jedi Knighta, můžete tady hrát za to, co je Kira, to si teďko nespomenu, co to je. Prostě jsou to 4 klasy, na kterých se dá dobře hrát. A je to super, jako. Já teda zatím jsem spokojený s tím Knightem, podle mýho je to super. Někdy jako se to vyplatí, fakt prostě. Tady někdo zrovna proti nám běží, vidíte to?
to byl zrovna trooper. Teda aspoň to tak vypadalo. Ale, tadle pro nás něco má. Jo, on je to týpek, ale ty jsi vypadal jak buchta, ty vole. Ale vypadáš jak dog trochu, kámo. Jsi dvojče? Jsi dvojče, co? Koukejte, jak probíhá aspoň ten hovor a všechno. I'm sorry to detain you, Master Jedi, but this is an emergency. We're trying to break an Imperial occupation on Balmora, but the Republic's got no ground, no resources, and right now, no chance. Aha, takže my nejdřív budeme vlezlí trošičku a zeptáme se na tu okupaci. What does the Empire want with Balmora? Balmoran factories produce the most powerful weapons in the galaxy. Possess them, win any war you want. The Republic must retake Balmora, but we need reinforcements. Is Balmora a complete war zone? We've managed to make a beachhead in a place called Bugtown that the Empire overlooked. Commander Maydeen requested all reinforcements see him at Republic headquarters. Can he expect you? Co s tebou? Ukončíme ji. Kira s tím souhrasí zjevně. Tohle to jsou body, které dostáváte navíc. Když s váma ta druhá postavička souhlasí. Jakoby váš kompaňon, že s váma souhlasí, nebo vám zrovna dává sympatie k tomu, co zrovna říkáte tomu danému, s kterým vedete hovor a podobně. To se projevuje i potom na jejich levelu loyalty a podobně všeho tohohle z toho, to si musíte zahrát, abyste to pobrali. Takže my se teda vypravíme na Balmoru. OK, no. Výborně. Jsme na Balmoře. Jak můžete vidět, zase jedna z takových jiných planet, jiných typů. Jsou tady všelijaký typy planet, takže jako je to opravdu hezký. To, co prostě najdete ve Star Warsech, najdete i tady. Jediný rozdíl je v tom, že tohle to se odehrává ještě jakoby před tou válkou, co byla kdysi ve Star Wars, ve filmech a podobně. Jo, je to všechno předtím vlastně. Takže tak. No, koukám, nechtěl by se spustit kámo do boje, že bys mi ukázali divákům něco? A, nechce. Dobře, no, to mám obyčejnýho mounta, takže bůh ví, nechám ho bejt. No, ukážeme si teda aspoň trošku styl boje, abyste si tak nějak dokázali dát dohromady něco tadyhle, ty vemem třeba zrovna, že jo, ty vypadají dobře, takže když se sedneme, Kira nám s tím pomůže. Tak jo, Kiro, jdeme na to. Výborně. Jako klasicky, že jo. Wow, cože? To myslí vážně? Jako ve WoWku, no, podobný, jestli jste někdo hráli, podle mě ano. Akorát, že tady je použití síly a světelného meče a všeho tohohle z toho. A když třeba vás někdo nasere, tak potom k němu přijdete. Například mu můžete ufiknout hlavu. Nebo je zastunovat a pak jo, mu prostě, cože ty mě chceš? Prostě mu dáte ťapku, že půjde dolů. Tak, krása. Máme ještě jeden stun. Aby jsme si s nima vyhráli trošičku. A teď koukejte na to kombíčko. Výborně. A teď to tohle, nádherný salto k tomu. Jo, systém boje je tu krásně udělaný, systém lootu je tu taky výborně vyřešený, že když prostě máte víc mobek takhle zabitejch a jsou u sebe blízko, tak lootnete v jednom všechny. Jo, že se nemusíte zdržovat, je to takový masivní loot prostě naraz. A je to fakt super, jako ušetří to čas, všecko tohle z toho. Jinak, jak si můžete všimnout, tady se nám vyvolal i bar Kiri. Kiru, já si můžu taky dát vlastně, jakou bude mít roli u mě, že jo, a podobně. Jo, takže můžu si z ní udělat healera, můžu si z ní udělat tanka, můžu si z ní udělat prostě všechno, co budu chtít tohle. Jo, i klasickýho damagera.
a pomůže mi dostatečně. Skutečně je to výborný, hlavně kolikrát se člověk aspoň vykecá, protože ona začne pindat v průběhu boje, jo, no a prostě začne kvákat ty její kvákočiny. Tak vždycky kolikrát prostě jí musíte i okřiknout, jo, ať už drží hubu a bojuje radši, protože ona se kolikrát zasekne a nechce se jí. No jo, no, to už se hold stává. Jinak taky jsem si říkal, že bychom si ukázali PvPčko, ale to už by bylo asi strašně nadlouho. Už teďkonc to asi má dost. Takže tak, ale jak říkám, je to zase jeden z našich gameplay testíků, který tady máme. Chtěl jsem si s váma dát opravdu něco hezkýho na ten nový rok. Myslím, že je spousta fanoušků tohle z toho a ta hra skutečně má co nabídnout. Je opravdu hodně rozmanitá, jak jsem už řekl, a ten příběh, já nemám slov. Skutečně krásně zpracovaný. Ty mise jsou dobře udělaný. Je to i zajímavý, že to má taky prostě víc konceptů než jeden, že prostě jdete a zabíjet, jo, ani náhodou, že tamhle to prostě jdete přeprogramovat a tamhle vyzvednout loď a tamhle někoho prostě eskortovat a tamhle postrážit a tamhle tohleto, prostě skutečně je toho hodně, není to všecko na jedno brdo, jo, to je taky tadyhle z toho velký plus. Můj byteček jste viděli, tam se taky můžete vyřádit úplně strašným způsobem, jo, s vaší kreativitou a vším tímhletím. Má to vlastní loď, můžete si nakoupit monty, říkám jako... základní kartel coiny si můžete taky udělat, když budete chtít. Nemusíte do toho vložit vůbec nic, jo. Základní si uděláte tak, že prostě dokončíte levely. Jo, takže prostě za ty levely dostanete achievementy a v těch achievementech jsou obsažený i kartel coiny. Jo, já vám to ukážu, abyste to viděli, já si otevřu Legacy. Stronghold, jasně. Za to taky pak dostanete achievement. Z achievementu jen tak mimochodem dostáváte i speciální odměny. Jo, že prostě, tadyhle to máme, výborně, našel jsem to, když dokončíte kapitoly, vidíte to, tak dostanete 20 kartel coinů. Jo, za každou kapitolu 20 kartel coinů, 20 kartel coinů prostě. Jo, že prostě dostanete takhle 60 kartel coinů hnedka z fleku, potom si uděláte druhou postavičku, dostanete dalších prostě 60 kartel coinů, to je 120 a už si třeba můžete koupit tenhle ten bar nebo něco podobného. Já jsem ten bar teda kupoval teďko v akci jen tak mimochodem za 50 kartel coinů, takže tak, myslím si, že dobrý. Nebo ono vlastně je to víc, vlastně ještě kartel coiny dostanete i za něco jiného, takže to ještě dostanete do plusu. Jo, já jsem kupoval jenom za 50 ten bar, takže to bylo levný. No, to by bylo teda tak nějak pro dnešek všechno. A já se s váma teda tady rozloučím. Mějte se teda moc hezky, užívejte zbytek večera. Všem vám přeju šťastný a veselý Vánoce. Hlavně hodně dobrýho jídla a pohody. A snad se teda uvidíme příště. Zatím, ahoj.